Tak kdož jsou boží bojovníci? Jan Žižka je nová rodinná hra od Alby, kterou bychom vám teďka velmi rádi představili. A jak bývá zvykem v našem kanále, tak začneme chvilkou poezie s Eironem, prosím. Na přelomu 14. a 15. století soupeřili o vládu v českých zemích synové Karla IV. Václav a Zikmund. A právě tehdy nabývali na významu zkušení velitelé a jejich družiny. Ve hře Jan Žižka z rod vojevůdce máte možnost stát se právě takovým velitelem. Rozvážným Borešem, prozíravou Kateřinou, obratným Torakem či bojovným Žižkou. A protože je to doba plná nejistoty a zvratů, nic není dáno napevno. Nic není dáno napevno. Já teda doufám, že nám tady třeba nespadne stativ nebo něco takového, to by bylo nepříjemné. Ten nedoufám napevno. Dobře, a já jsem pevný jak husická víra. Já jsem to uvedl jako rodinnou hru a u toho bychom se měli na chviličku zdržet. Je to pro jednoho až čtyři hráče, na krabici se píše 12 let, já si troufám tvrdit, že by to mohli hrát o krapítek mladší hráči. No, za mě taky klidně, protože v té hře v podstatě není žádný text, kromě názvu postav. Takže tady mám můj oblíbený je pivec. Tady je hlupec, moment, počkejte. Hlupec a pivec je naše oblíbená komická dvojice. Filip vám s nimi udělá zoom, tak, jste viděli i pivca. Ono to totiž má grafiku z toho filmu, pokud jste neviděli tenhle medieval. Česko-medieval americko-akčňák. Tak ono si to z toho bere tu grafiku těch karet a částečně i ten příběh té hry. Jak říká Filip, je to taková dobrodružná, spíše jednodušší hra, ve které se mrská kostkama, budete se svýma hrdinama pobíhat tady po téhle mapě, můžete jít do hospody. To je zásadní, ale to je zásadní. Jo? Jako... V talismanu je hospoda jenom jedna. To srovnání mi odpustíte, ale ono se strašně nabízí. V talismanu je hospoda jenom jedna, tady jsou čtyři. Takže pozor, kdo je víc? Pozor, nejsou to jen tak ledajaké hospody, jsou to hospody první a druhé cenové kategorie. Protože vlastně gro té hry, jak Jiron říkal, je sice házení kostek, ale vy tady můžete jít štěstíčku naproti, protože vy vlastně házíte kostkama ve chvíli, kdy děláte nějaká střetnutí. O tak se ještě pobavíme. Ale abyste chápali vlastně, o čem to tady se snažím mluvit, je, že vy vlastně máte toho svého velitele nebo velitelku a snažíte se najímat právě družiníky. No a družiníci se nenajímají nikde jinde než v hospodě. No aby ta hra byla alespoň trochu nějakým způsobem vyvážená, nebo respektive aby dávalo smysl to, že máte nějakou širokou nabídku, která poskytuje rozmanitou nabídku herních možností, tak jsou tady dva balíčky označený 1 a 2 a vy vlastně rozdělujete právě do těch dvou typů hostinců. A samozřejmě v lepších hospodách potkáte jsou lepší lidi, ale stojí víc peněz je najmout. Tak. Vy samozřejmě začínáte s nějakou startovní družinou, která toho moc neumí, ale ty další karty, hlavně těch družinníků toho levelu 2 jsou o výrazně silnější. Ale jsou dražší, přesně tak. Ono, jenom pro představu, já to tady takhle naznačím, tady to jsou ty moje startovní, já tady mám Kateřinu a když se podíváte pozorně, tak tady takhle ve spodní části té karty uvidíte a nějaké symboly a ty vlastně mě říkají, za jakou výbavou vlastně, nebo s jakými vstupním setem nějakých dovedností vcházím do těch střetnutí. Protože ta střetnutí jsou vlastně základ té hry. Vy vlastně ve svém tahu se můžete párkrát pohnout, většinou dvakrát. Jasně, zase záleží na tom, co umí vaše družina, ale standardně přesně dvě, tak. Přesně tak. Běžně to jsou dva. A potom máte nějaké střetnutí. Ty střetnutí tvoří tady tyhle zajímavé mini pivní tácky. Na tom rubu vy vidíte jenom jako jakého typu, řekněme, je to střetnutí, kterého se budete účastnit třeba pro perverzní z vás, je tady třeba lov. Kdybyste chtěli jako zabít zvířátka, tak můžete. Tak. A můžete krást i chudým a dávat bohatým. Můžete dělat něco s mnichem, necháme na vaší fantazii. To mělo být to dávání těch bohatých, já jsem nechtěl zabrušovat. Ne, můžete navštívit města, což je velmi, velmi jako schematicky naznačeno. Můžete bojovat s nějakými bandity a jelikož jsme v době husitských válek, tak můžete i napadat a pustošit nějaké hrady. Což je jeden ze způsobů, jak získat vítězné body, což je vlastně to, o co tady budete usilovat v té třeba hodině a půl, když to půjde pomalu,
a o co tady budete usilovat, abyste získali co nejvíc vítězných bodů, protože hra končí právě ve chvíli, kdy se dostanete alespoň na 20. No a ten rub toho setkání, on vám trošku naznačuje, co z něho můžete získat. Můžete si všimnout, že na některých těch, nebo na většině těch dílků, nebo na spoustě z nich, je nějaký takový jako svatý nebo ďáblík. Přesně tak. Protože to je další věc, kterou ta hra pracuje, nějaká vaše jako pověst, nebo morálka, chcete-li, nebo přesvědčení. Může být, ano. A když budete hodně okrádat chudé, tak budete hodnější? Nebo? Těžko říct. Tady ta hra říká, že budete zlejší. Tak já nevím. Takže tady ta hra říká, že budete zlejší. Dobře. Nicméně ono je to taky jako klíčový herní element. Jednak čím víc budete se uchylovat k těm hezkým skutkům nebo těm zlým, tak pak můžete i tady ty činy proměňovat ve vítězné body, ale hlavně ono vám to může uzamknout přístup k nějakým družiníkům, což je jako další věc, že prostě tady hněvka nebude chtít prostě se kamarádit s žádnýma hodňákama. Hodňákama. To je zlá holka. Přesně hněvka. Tak. Je to holka. Působí tak, ale kdo jsem, abych jako tady hodnotil tady gender 15. století, pardon. Takže to samozřejmě necháme na vás. Každopádně pointa je ta, že vaše přesvědčení nebo ta morálka nebo jaká, to, jak jste na té ose hodní zlí, vysoko nebo nízko, tak může ovlivnit i vaše herní rozhodnutí. Nicméně zpátky ještě k drobnostem. Tady je důležité teda říct ten ďáblík nebo andílek, ale vy když se pak podíváte pozorně, tak tam je série nějakých vyhodnocení. Double zoom, super. Tak, někam se podívejte, prosím, protože ten pivní podtácek vlastně říká typicky, co třeba mě musí padnout na kostkách, nebo naopak, jaké symboly už mi moje družina poskytuje. Jelikož máme teďka oba dva tu startovní, tak by to znamenalo, že máme k dispozici 3 kostky, kterými bychom měli vykonat tu akci, respektive já mám ještě možnost se dívat na ty podtácky a zároveň mám možnost rerolu. Zatímco Žižka by měl až 2 reroly právě tady v těch testech, protože to je to, co mu ta jeho družina a ta jeho postava poskytuje. Nicméně, je to tady na těch symbolech. Kostky jsou velice nádherné, to jsou prostě custom kostky s různými symboly, které vlastně odpovídají tomu, co musím splnit. Takže například, když chci tady navštívit město, tak první řádek je vždycky jako mandatorní, zbyli... Nebo Češi by řekli povinný možná. Jo, možná v 15. století by to určitě neřekli tak ošklivě, jak jsem to řekl, já, to je pravda. Tak to se omlouvám, ale ty zbylé už jsou volitelné a můžou vám to přinést dodatečné mincičky a nebo vítězné body. Takže můžeme to přiblížit tady na tomhle příkladu. To znamená, abyste tenhle úkol vůbec splnili, tak musíte hodit symbol mluvení. Pregnantní ilustrace. Což tak. Se Filipovi nepovedlo. No to mě nepřekvapuje. Tak to já to přehodím, že mám jeden přehoz, no a jsem v Lívancích takzvaně. To znamená, on nesplnil ani tu základní podmínku, ono je to poměrně těžký, protože je to jenom na dvou stranách. Tady tohle je žolík, ten mu nepadl a nepadlo mu ani to mluvení, který je na téhle straně. Nicméně nejsem úplně vyřízený, protože jako kompenzace za to, že mi to nepadlo, dostanu tadyhle čtyřlístkový žeton, který vlastně je univerzální žolík. Je ten žolík, který je i na těch kostkách, ten dostávám a můžu s ním nějakým způsobem pracovat příště. Takže dejme tomu, že by tam tahu. došel Žižka. Jasně, tak uděláme nové. Tak, teďka já to vážu, mě samozřejmě kostky mají daleko radši než Filipa. Já jsem to rozhodně pravda. To znamená, že teďka mám splněnou tu první podmínku. A tak. Ta druhá říká, že kdybych měl ještě jedno mluvení, tak dostanu 2 penízky nebo... Žeton štěstí, ano. Žeton štěstí. Kdyby mi padl jeden žolík, tak si můžu zadarmo najmout dvojkovýho družníka. No. A kdybych hodil 3 meči. Kdybych měl k dispozici 3 meče a štěstíčko, tak ještě 2 vítězný body. Já zkusím, já mám 2 přehozy, tak nepadl mi žolík, ale ještě teď jeden by mohl padnout, tak nepadl. No a nicméně problém je teďka v tom, že ty splnil aspoň tu základní věc, takže bys dostal penízky, vybral bys si, jestli budeš hodný nebo zlý, no a zároveň už tady nemáme co řešit, protože už nemáš ty další žetony, tohle by šlo pryč, doplnilo by se to na konci tvého tahu a my bychom mohli pokračovat v hopkání po tady lese Řáholci. Každopádně... Po českých zemích si chtěl. Po českých zemích. Jak bylo řečeno, těch možností, jak se tady střetávat, je celá řada. A tady máme třeba turnaj, ten je poměrně zábavný, ten se liší oproti tomu, co jsme tady tak jako velmi minimalisticky představili. Ten se liší tím, že turnaje se můžou účastnit i ostatní hráči. To znamená, přináší to nějakou interakci do té hry, že můžete se poměřit svoje dřevce.
Dobře, jsem rád, že jsme se tak zhodli. Nicméně, pokud mluvíme o interakci, tak je důležité zdůraznit, že ne všechny vaše zlolajné činy zůstanou bez odezvy. Může se totiž stát, že když budete těm chudým brát, tak já to teďka hledám, jasně. Tady by se mohlo stát hnedka dvě věci. První věc je ta, že by na vás mohl být vydán zatykač. Já nevím, jak to úplně fungovalo v 15. století, ale tady v té hře to funguje tak, že vy dostanete tady tu kartu. Na ní se dají tři mince na znamení toho, že je na vás vypsaná ta odměna. Protože mince jsou tady důležité hlavně kvůli tomu, že si za ně kupujete ty lepší družiny. Zejména. Každopádně, co to pro mě znamená? Ono je důležité to, že mě to vlastně omezuje v pohybu. To je důležitá věc, já tady teda hraju za Kateřinu s Lolajnou a mohl bych vlastně se v tomto nastavení, které mám, hýbat pouze o jedna, což je jako citelné oslabení. Takže bych se pohnul a kdokoliv z hráčů by mohl přijít na mé pole a zautočit na mě. Samozřejmě zase bychom... zatýkač, takže ho můžeme hodnit. Zároveň to znamená, že bychom mohli zase házet kostkama, ale ten, kdo by mě porazil, tak získá tu odměnu, která se může stupňovat. No ono samozřejmě, pokud bych ale zvítězil, tak dostanu nějaké body a zároveň, pokud bych to ustál do konce hry, tak to ještě můžu přetavit nějaké další dodatečné vítězné body právě za ty pincičky. No a poslední mechanismus, o kterém jsme ještě nemluvili, jsou tady tyhle dvě destičky, jasně, což jsou vlastně putovní kostky navíc, které jsou strašně super, ono je hrozně dobrý je mít. Ano, a je to vlastně i tematické. A je to i tematické, protože tyhle kostky získáte, že jste zrovna jako favoriti daného... daného uherskýho nebo českýho prostě Václava nebo Zikmunda. Čímž to, ale vtipný je, že můžete být na straně favoriti obou, což mi přijde skvělý. Ano, to jako zase opět může ilustrovat nějakou dobovou bezskrupulóznost, možná nevím. Pro koho to je hra? Znova se zopakujem to, co padlo na začátku, je to opravdu z mého pohledu velmi rodinný titul, takže nedoporučil bych to rozhodně ostříleným hráčům, kteří hledají nějakou jako hlubokou strategii. Doporučil bych to ostříleným hráčům ve chvíli, kdy hrají s mladšími hráči, anebo pokud si chtějí opravdu jako odpočinout a mít jako nějakou nezávaznou, jak se říká terminus technicus, řachandu s kostkama. Jo, já si myslím, že tomu talismanu se to opravdu dá jako přiblížit. Samozřejmě je to výrazně svižnější. Mm. Je to daleko rychlejší než talismán, což je správně, samozřejmě v pořádku, protože ty mladší hráči my u toho nevydrželi prostě ty 6 hodin. Nevydrží ty 3 talismanové hodiny, i když jsou výjimky. A je to přesně tak, jako je to hra, která je jako víceméně jako bojová, jde tam o to, co naházíte na kostkách a jak si vykombíte svou družinu a... Je tam co vymyslet, takhle, jo, jakože když jsem to uvedl, jakože to není hráčská hra, tak tady můžete tomu štěstíčku jít výrazně naproti a to si myslím, že jako je devíza jako moderní společenské hry, takže si myslím, že tomu rozhodně můžete dát šanci. Co bych zdůraznil v závěru, tak je produkční stránka té hry. Musím říct, že se velmi jako povedlo to, že obsahuje opravdu jako macaté a detailně provedené figurky. To, ty jsou to si super, myslím, že, jsou velký, což je zásadní. Což mě až překvapilo, jak jsou velký. Samozřejmě máme palcát prvního hráče, ale i ty embosované custom kostky jsou super na omák, je to prostě příjemný s nima hrát. Tady podtácky prostě není to prostě nějaký šizený karton. Dobře se s tím manipuluje, vlastně přikládáte to na herní plán. Zase i pro tu hru to má smysl, že vy to musíte nějak zamíchat na chystat. Jinak já bych jenom možná řekl, že my máme větší část těch tácků v krabice, byste si nemysleli, že tohle je rozhodně. To je dobré, že to říkáš, ano. Variabilita tam určitě nějaká je. Jo, stejně tak jsou tady ještě pakli těch karet. Já jsem tady jenom opravdu pro ilustraci nandal tu nabídku v té první a druhé hospodě. Takže nandal. Já jsem si nevšiml, že oni sedí u stolu, ty. No jasně, sedí a tady je stůl s ubrusem a tady je stůl bez ubrusu. A je fakt jako opravdu ilustrátor si dal záležet. Ty třídní rozdíly jsou hmatatelné. Ano, tady prostě husitství bylo potřeba jako v té době. No. Každopádně jenom zdůrazním, třeba tady ilustrace může připomínat, já nevím, Kingdom Come, anebo Smolíčka, Pacholíčka, ale mně to třeba přijde celkem fajn. Zároveň je to sice trošku v kontrastu s těmi ilustracemi z toho filmu, ale není to jako úplně nic, co by mě nějak extrémně uráželo, takže já si myslím, že opravdu ta produkční i ta výtvarná stránka je fajn. Teď se dívám, že on má Žižka
Ne, pozor, Ježíška je tady. Ten má opravdu pásku přes oko a palcát. Já jsem si ho spletl, ale on má nějakou šabličku, která je vykuchaná. No tak to je asi nějaký custom. Nějaká saracenská. Co já vím. Ne, takže jsem rád, že Aaron tady poukazuje na opravdu detaily těch figurek. Ty jsou super. Ty figurky jsou fakt pěkný. Tak jo? A zvlášť teda na českou hru. Takže pokud chcete podpořit český autory, protože my jsme neřekli, že za touhle hrou stojí Petr Vojtěch a Jindřich Pavlásek. Říkám to správně. Říkáš to naprosto správně? Říkáš to zcela správně, Jirone. Je to na krabici napsané. To jsem rád, tak tím pádem můžete zkusit Žižku, jako jasně. Třeba dárek, nějaký podstromek přesně pro tak. Nějakýho, já si myslím, že nějakýmu, jako já si umím představit, že úplně nejvíc by se tato hra líbila nějakýmu prostě jako 10-12letýmu klukovi. Který si může prostě jednoduše zahrát i s kámošema nebo s rodičema. A pokud už máte ohranej Albi karak, tak máte možnost mít Albiho Jana Žižku a rozhodně to dává smysl, protože tady si to jako mají možnost užít i dospělí. Tak. Tím se s vámi loučíme, hrajte si i na Husity, páč Husity byli super a zase někdy u nějakého videa. Tak jo, ahoj. Ahoj.